Jelikož mám celkem trapné, ale za to zlaté příběhy, tak jsem se rozhodl, že by jsem vám nějaký mohl říct a takhle to zakomponovat do tohle videa. A jaký jiný příběh vám říct než ten, když jsem poprvé zažil něco víc se ženou. A totálně jsem si to posral. Vlastně všechno začalo, když mi bylo třeba nějak 12 let. A jezdil jsem s kamarády na takový tábory, který byly zaměřený na parkour a na gymnastiku. A logicky, když tam je gymnastika, tak asi tam bude víc holek, než jako parkouristů. Já jsem samozřejmě chodil na parkour, jo, takže nechodil jsem na gymnastiku. Ale vlastně ten tábor byl spíš takový jako přípravný, protože co já vím, tak vlastně ty gymnastky tam chodí potom na nějaký ty soutěže nebo tak. Ale prostě tam i dali ten parkour, nebo co já vím. Nepamatuju si to už tolik, ale nějak tak to bylo. No a jako klasický tábor, tak tam byla nějaká táborová hra, nebo aspoň já jsem to takhle mýval, že prostě na každém táboře, na kterém jsem byl, tak byla nějaká táborová hra, nebo se prostě hrály nějaký hry. No a tam prostě si vybírali nějak jakože ty jako děti, nebo já nevím, jak to mám nazvat, ale jo, prostě děti si vybírali jako svůj tým, prostě děti na 13 let měli svůj tým. Přijde mi to jako úplná blbost, ale nějak takhle to bylo. No a právě do jednoho týmu si zvolila jedna holčina mě, protože já už jsem na ten tábor jako párkrát jezdil, jo, já jsem tam jako už jezdil celkem aktivně a tak jsem je prostě zvolila, protože mě už znala. No, ale do toho týmu si zvolila ještě nějakou jednu holčinu, který já nevím, kolik jí mohlo třeba být, třeba tak 15, 16, možná 17. A jak už můžete vidět, mě bylo asi tak okolo 12 let, takže jsem se tam cítil fakt jako malej, takže nevadí. Ale jde o jednu věc a to je ta, že měli jsme nějak nakreslit se naší vlajku, prostě pojmenovat tým, nakreslit vlajku, takže jsme ho nějak pojmenovali, už vůbec nevím, jak se ten tým jmenoval, ale prostě vím, že já jsem jako tam nakreslil teda to logo, protože z našeho týmu jsem byl asi jediný, kdo pořádně kreslil. A to není žádný ego up, ale prostě je to tak. Ale to v tom týmu byly skoro jenom samý holky. No a že jo, klasika, holky se poštichujou, že ne, dej to jemu, já to nebudu kreslit, no takže to dopadlo na mě. A jedný holčině, tý 16 letý, 17 letý, se to až moc líbilo, očividně. A nějak se prostě do toho nějak zakoukala do toho obrázku. Takže nějak probíhal ten tábor dál, byl táborák, který se konal úplně na prd, protože celkem pršelo. No a klasický táborový prostě věci se tam konaly, ale jelikož je to tábor zaměřený na gymnastiku a parkour, tak jakoby se tam dělaly i tyhle aktivity, jakože soutěžně. Kolikrát prostě projdeš jakože tělocvičnu, tak ve stojce, tak tolik máš bodů. Nějak se to tam dělalo, já vím, že já jsem na tu stojku nikdy moc nebyl, takže já jsem dal třeba 5, max 6, že jsem pošel a končil jsem, ale nevadí. No a potom bylo prostě nějaký to klasický volníčko, znáte to, nevím, co se dělalo, už si to nepamatuju, ale vím, že to bylo určitě po tomhle. A já si tam nějak jako sedím a najednou tam za mnou dojdou 2 holky, jo, oni tam byly 2. Ale já si jenom prostě vybavuju jednu v tom týmu, ale prostě někde se tam vzala i druhá, jo, já nevím. A tam mi něco říká, že čau, hele, umíš dobře kreslit, nenakreslil bys mi něco na stehno? A já se koukám a říkám, no, a prosím, nenakreslil bys mi něco na stehno, říká ta holka a já furt, no, mě bylo 12, jo, já nevěděl jsem mám odpovědět, jo, já nevěděl. A to já jako se ženama umím komunikovat, částečně jako vím, o čem se mám bavit a tyhle věci, ale prostě jsem byl úplně ve stresu, protože jsem nikdy žádné holce nenakreslil nic na tělo, jo, nikdy, maximálně na papíře. No a tak říkám jakože, no tak jo, už si absolutně nepamatuju, co jsem jí tam nakreslil, ale vím, že potom mi něco řekla a to si pamatuju do téhle doby. Už to jsou 3 roky a furt si to pamatuju. Nechceš za to něco? Ne, nechci, v pohodě. A ona mi řekne, fakt, ani pusu? Já jsem zmrazil, váhám a upozorňuji, že to řekla i ta druhá holka. Jo, i ta druhá holka mi řekla, že jestli nechci za to pusu. A já jí říkám, ne, to je dobrý, to je zadarmo. A odešel jsem. Takže takhle nějak dopadlo asi nějak jako můj první flirting, který nebyl vůbec flirting, byl jsem malej a blbej. No, já doufám, že se vám tenhle příběh líbil, jak jsem si to pěkně posral. A jo, pokud je den, mějte se krásně, pokud je noc, přeju dobrou noc. A vidíme se u dalšího příběhu.